myslíme, že Voldemort chce znovu zbudovat armádu. Bradavickou školu čeká reforma. Nebudeme vůbec kouzlet. Budete se učit o obranných kouzlech, ale bezpečně. Jak nás teorie připraví na to, co nás čeká venku? Tam vás nic nečeká, můj milý. Musíme něco udělat. Jestli Voldemort zbrojí, chci bojovat. Každá vzpomínka, když má přístup, je zbraň proti vám. Možná nemusíš všechno zvládnout sám. Jedeme v tom spolu. Harry Potter a Fénixův řád. V sobotu ve 20:20 na Nově.